Teď je tu ale bývalá rektorka Mendelovy univerzity Danuše Nerudová. Dobrý den. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Danuše Nerudová je ekonomka a vysokoškolská pedagoška. Rektorkou Mendelovy univerzity byla v letech 2018 až 2022. Dříve byla taky předsedkyní vládní komise pro spravedlivé důchody. O přízeň voličů se uchází na základě více než 82 tisíc sezbíraných podpisů. A kandidaturu jste oznámila slovy, že potřebujeme hlavu státu, která bude stát na straně lidí. Proti komu? Potřebujeme hlavu státu, která bude prezidentem všech deseti a půl milionů lidí. Hlavu státu, která bude schopna a podávat ruku na druhou stranu těm, kteří mají odlišný názor. A hlavu státu, která nebude nálepkovat a bude chápat, že lidé mají odlišné názory a že by měla být v roli moderátora a toho, kdo moderuje diskuzi a snaží se pochopit jiné perspektivy. Když budete stát na straně lidí, tak proti Tedy? Prezident, nestojí, heslu. prezident nestojí proti nikomu. Prezident by měl být velmi blízko k lidem a měl by být moderátorem. A moderátorem i například ve vztahu k vládě. Takže lidí vůči lidem. Prezident nekandiduje proti nikomu. A znovu opakuju, prezident by měl být prezidentem všech deseti a půl milionů lidí a ne prezidentem svých kamarádů. Na hradě. a to jde? To jde? S titulou jaké prezidentské funkce byste byla tedy prezidentkou úplně všech? To samozřejmě jde, protože Pokud je o moci, když, se, pardon. když se někdo stane prezidentem, tak Nevolí ho všichni samozřejmě a někteří lidé k volbám vůbec nechodí. A je velmi důležité, aby prezident měl nabídnout nebo uměl nabídnout něco i pro tyto skupiny obyvatel. Vy jste během kampaně už mluvila i o tom, že to vaše rozhodování byl v podstatě proces. Není ta kandidatura, ale nakonec vlastně výsledkem toho, že jste pocítila v posledních letech, že jste známější osobou, že vaše slova mají ve veřejném prostoru nějakou váhu a že jste toho prostě jenom chtěla využít. A máte pravdu, že když se rozhodujete, jestli budete kandidovat na funkci prezidentky České republiky, že to skutečně není žádné impulzivní rozhodnutí, že to je dlouhodobý proces a člověk ho musí učinit velmi racionálně. Pro mě, jako pro ženu, bylo velmi důležité, jestli k té kandidatuře budu mít podporu rodiny. Ne, já se vám pardon, na něco jiného, na to, že vy sama zmiňujete, že jste, když jste mluvila o důchodech nebo mluvila o opatřeních vlády, Během pandemie COVIDu, že jste najednou zjistila, že vás jako Danuš Nerudovou poslouchají, zvou k rozhovorům a podobně, a řekla jste si, že máte možná nějaký vliv. A proto jste se rozhodla kandidovat, spíš než abyste si řekla, mám nějaké konkrétní předpoklady pro funkci prezidentky. Já si myslím, že mám předpoklady pro funkci prezidentky. Já mám zkušenost, jak stmelovat lidi. To jsem konec konců dokázala v Komisi pro spravedlivé důchody, kdy se poprvé po 30 letech podařilo najít zhodu napříč politickým spektrem. Já jsem musela dovést poměrně heterogenní kolektiv, který byl se skládán se zástupců všech poslaneckých klubů, senátorských klubů. Já jsem je musela dovést ke zhodě. A poprvé po 30 letech se podařilo, že ten návrh důchodové reformy nespadl pod stůl a nová vláda si ho vzala. Takže Jsme v tomto jen ohledu jen. si myslím, se... že mám předpoklad. A stejně tak si myslím, že klíčovou vlastností nově zvoleného prezidenta musí být to, že je nadstranický. Protože důvěra lidí ve vládu a v politiku a v prezidenta je na historickém minimum. A Já prezident... jsem na tu vaši... Snahu vlastně uchopit i to, že se nějak vyvíjela ta vaše, řekněme, i mediální prezentace. Teď se na to můžeme podívat nějak jinak. Vy jste hodně činná na sociálních sítích. Máte svoje aktivity na různých platformách, jsou to různé profily, jsou to různé Danuše Nerudové, podle toho, kde vystavujete své novinky. Je to jedna Danuše Nerudová která se snaží hovořit jiným jazykem k různým skupinám obyvatel. To je konec konců to, co by měl prezident umět, protože to, že je naše společnost rozdělená, to je způsobeno tím, že si neumíme naslouchat a že neumíme rozumět jiným skupinám obyvatel, které mluví trošku jiným jazykem. A to je to, co já dělám na nejrůznějších platformách a sociálních sítích. Takže když se rozhodnu volit Danuši Nerudovou, která tu sedí teď přede mnou, tak do jaké míry to bude ta Danuše Nerudová, která je na sociálních sítích a spíš ta, která je na TikToku nebo Instagramu nebo Facebooku. Vy to sama říkáte, volíte to podle typu té sociální sítě, tak tam rozdíly jsou. A, ale také říkáme, že bych chtěla být prezidentkou všech deseti a půl milionů lidí, což znamená, že rozumíte nejrůznějším skupinám, chápete, které věci je trápí a konec konců já jezdím do regionu, objíždím Českou regionu, Publiku, hovořím s lidmi. Říkala jste, že jsem se sbírala 82 tisíc podpisů. Za každým tím podpisem je osobní příběh celou řadou těch lidí. Já jsem si osobně potřásla, potřásla rukou. Hovořila jsem s nimi. Vím, co lidi trápí v regionech a podle toho s nimi komunikuji. A já se vrátím na sociální sítě. Ukazujete tedy na každé. Platformě jinou tvář? Neukazuji na platformě jinou tvář. Uh, hovořím jen srozumitelnějším jazykem, tak aby uh, posluchači uh, byli schopni pochopit, co jim chci sdělit. A bez těch sociálních sítí. Myslíte si, že by to šlo? Nebo nešlo? Já si myslím, že žijeme v digitálním věku a sociální sítě jsou běžnou součástí našich životů a celá řada lidí dnes už komunikuje jenom prostřednictvím sociálních sítí. Nečtou noviny, nesledují televizi, takže to je jeden ze základních komunikačních prostředků v každé kampani. Vám to vyhovuje? Je vám v tom dobře v tom světě sociálních sítí? Já mám ráda ten reálný svět, já mám ráda přírodu, ráda chodím do lesa a život je skutečně reálný. To, že jdete ven, svítí slunce, rostou stromy. Ale bohužel sociální sítě, jakkoliv uh, mají negativní vliv, tak jsou součástí našich životů. A když vedete politickou kampaň, je vám tak v tom dobře nebo pohývat. ne tedy? Uh, sociální sítě... Je to nutnost? Sociální sítě v politické kampani jsou nutnost, uh, ale jsou sociální sítě, které využívám ráda. Lidé vám ale na těch sítích píší, že mažete některé jejich komentáře, že taky lidi blokujete. Je mi jasné, že všechno neděláte vy sama, neděláte to vlastníma rukama, ale máte nad tím plnou kontrolu? Dáváte pokyny, dáváte hranice, co se pod těmi komentáři děje, koho smazat, jak reagovat? Víte, a ty sociální sítě jsou podle a, po, nebo jsou velmi mladé. A já se ptám na něco úplně jiného když na to, mi, jestli. Vy... Dovolíte, já bych odpověděla na otázku, na kterou jste se ptala, ano. protože to s tím souvisí. Ty sociální sítě jsou poměrně mladé, na rozdíl od společnosti, která se vyvíjela tisíciletí. A, a to, že ty a, sítě jsou mladé, tak znamená to, že tam neexistují žádné normy chování. My ty sítě nemáme regulované. A, žena na sociálních sítích, konec konců v roli a, velmi silné kandidátky na prezidentku, samozřejmě čelí velmi velmi nevybíravým poznámkám a velmi nevybíravé kritice. Týká se vzhledu, týká se toho, co nosí, jestli přibrala. A myslím, že ženy ví, jaké zprávy a SMSky jim chodí, nejenom na sociálních sítích. Takže já se snažím ty, kteří píšou tyto zprosté zprávy, vychovávat. A myslím si, že to patří k dobrým ravům. Nebýt zprostý a je to normou nebýt zprostý na sociálních sítích. Tak ještě jednou, máte vy osobně nad tím plnou kontrolu, nebo to dělají vaši spolupracovníci? A samozřejmě, že prezidentský kandidát, když obsluhuje tolik sociálních profilů, tak to nemůže obsluhovat sám. Takže samozřejmě, že máme nějaké úrovně schvalování a rozdělení práce. Co smazat, koho zablokovat? Chápu to dobře. A jakým způsobem Jakým způsobem řídit sociální sítě? Vy jste na svůj profil dala taky třeba fotku spáleného cukroví. Proč? Proč bych to já, jako někdo, kdo se bude rozhodovat, koho volit, měla vědět vůbec? Protože to je ten reálný život, protože my žijeme v době Instagramu, kde každý dává hezké fotky, jak se mu všechno podařilo, ale mně se v životě všechno nepodařilo. A když peču cukroví, tak většinou něco z toho spálím, něco se mi nepovede, něco se rozteče. Tak A co to bylo so, uh, společného s kandidaturou na prezidentku? To je se to... stane prostě všem, vy to říkáte. Jedním to dechem zároveň říkáte, že ne všechny jsme perfektní, ne všem nám, ženám i mužům se tedy to cukrový letos podaří. Proč zrovna tahle fotka? Navíc s celou rodinou. A protože a rodina je součástí mé kampaně a prezident má být blízko k lidem. A já jsem a ta obyčejná holka, jak oni, jak oni mluví Petr Pitthard. a součástí toho je, že se mi občas i něco nepovede. Taky jste na sítě napsala, že Andrej Babiš nebude ve druhém kole prezidentské volby. Jak to víte? Protože správný lídr musí lidem návat naději. A, a naděje naše je taková, a že ta volba bude taková, že Andrej Babiš se do druhého kola nedostane. Vy jste to konstatovala. Já Andrej jsem Babiš to konstatovala. Tam a vy to víte? Ano. A myslíte si, že prezident Zelenský věděl, a že vyhraje a že se ubrání, když o tom mluvil po vpádu ruských vojsk na Ukrajinu? A to je příměr, který myslíte teď vážně? To je příměr, který myslím vážně. Správný lídr dává lidem naději. Sociální sítě jsou právě, vy jste to tu už zmiňovala, poměrně dost dobrým prostředím pro šíření dezinformací. Nějak byste je regulovala zákonem, jaká by byla hranice svobody slova? Co s tím udělat? Já si myslím, že nejlepší proboj s dezinformacemi je zavedení informační gramotnosti. Zavedení informační gramotnosti do škol, vysvětlování studentům a žákům, jaké, jaké problémy a co všechno skrývají sociální sítě, ale ta informační gramotnost by se měla dostávat i ke generacím starším, protože v těch starších generacích většinou ti lidé mají postoj, že co je psáno, to je dáno a, a s tím to my musíme bojovat. Takže dřív, než bychom začali regulovat a omezovat nějakou svobodu slova, já jsem pro, abychom budovali informační gramotnost. Českém předlety lety hýbala aféra plzeňských práv. Do podobného Prušvihu se řídila taky Mendelova univerzita a to kvůli plagiátorství. Se znalostí té plzeňské aféry, opravdu jste neměla v těch kauzách univerzity, kde jste byla rektorkou, jednat rychleji? Uh, já. Uh bych chtěla říct. Ne, ne, že... ne, prosím odpověste na moji otázku. Se znalostí toho prostředí po té plzeňské kauze, kterou jsme si tu žili v rámci vysokoškolských studií, neměla jste jednat rychleji a nepřipustit, aby to došlo tak daleko, jako to na škole došlo? Já jsem jednala tak, jak jsem mohla a co mi umožňovaly lhuty. V kauze překladových plagiátů jsem postupovala tak, že okamžitě jsem založila komisi, zřídila jsem komisi, která vyšetřovala dané kauzy a tituly byly odebrány. Pak tam byla druhá kauza, kde jsem nejdřív musela ustanovit interní vyšetřovací komisi a až po tom, co. Ta komise přinesla výsledky, tak se mohla postupovat dál a předložit ty výsledky do Rady pro vnitřní hodnocení. Vy víte, a já znovu právě se odkazuju na to, že už jsme obrovskou aféru tady v tom prostředí měli za sebou, že třeba Tomáš Foltínek říká, že se právě konkrétně v tom časovém období od ledna do dubna nic moc neměnilo. Mohla nebo nemohla jste jednat rychleji právě v souvislosti s tím, že utrpělo renomé celé školy, celé univerzity? A bude to navždy spojeno s vaším jménem, že se to stalo v době, kdy vy jste byla rektorkou. Navždy spojenost mým jménem bude to, že když jsem nastupovala do funkce rektorky, tak Mendlova univerzita žádnou institucionální akreditaci neměla. To není samozřejmost. Většina vysokých škol v té době, nebo část vysokých škol tu institucionální akreditaci nemělo. A díky mému vedení univerzity, ta univerzita získala institucionální akreditaci, což znamená, že musela nastavit vnitřní kontrolní systém, řízení kvality, protože bez toho by ta univerzita tu institucionální akreditaci... Nezískala. Potom v jednom z dílčích případů, v jednom z 50, zhruba 50 studijních programů, došlo k pochybení. Pan Foltínek správně říká, že měl pocit, že se nic nedělo, protože pan Foltínek nebyl součástí vedení a neznal, co, co bylo činěno. Nemohl ty kroky vědět, protože nebyl součástí ani Rady pro vnitřní hodnocení a nebyl součástí ani vedení univerzity. Já jsem i hned, jestli dovolíte, když jsem se to od něj dozvěděla, tak jsem. Požádala pro rektora pro studium v té době, aby začal vyšetřovat. On vyšetřoval tu kauzu zhruba 14 dnů až 3 týdny a potom, co jsme zjistili výsledky, tak já jsem předložila celou věc Radě pro vnitřní hodnocení. Potkalo se to datumově tak, že to nemohlo být předloženo v březnu, protože ta rada zasedá jednou za měsíc, bylo to předloženo až v dubnu. Takže jestli mohlo dojít k nějakému spoždění, tak možná o 10, o 14 dní, ale rozhodně ne o 4 měsíce. Podle seznamu škola uzavřela dvě objednávky s advokátní kanceláři Havel and Partners, ve kterém je partnerem vaši, váš manžel Robert Neruda. To může budit dojem střetu zájmu. Jak to vyvrátíte? To určitě žádný střed zájmu není. Univerzita hospodaří s rozpočtem ročním 2 miliardy korun. Toto byly dvě dílčí kauzy, kde univerzita poptávala specializované právní služby a ty kauzy byly v celkové hodnotě 150 tisíc korun, což je 0,00 nic procent z celkového rozpočtu univerzity. Byly to kauzy, kdy univerzita nebyla schopna vysoutěžit nový ekonomický informační systém. Byla na ta kauza dvakrát u úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. A protože my jsme ten informační systém potřebovali vysoutěžit, tak jsme se obrátili na tuto kancelář, protože v oblasti veřejných zakázek získala dvě ceny za to, jak pracuje. Proto jsme se obrátili na toho nejlepšího v té době, který byl na trhu. Bude váš manžel plnit roli ne první dámy tedy, ale prvního muže nebo prvního gentlemana a v jakém rozsahu? A můj muž bude určitě vykonávat tuto roli s grácí jemu vlastní a určitě to využije k tomu, aby rozvíjel charitativní projekty, na kterých se podílíme v tuto chvíli a rád k ním určitě přidá další a rozhodně hovořil o tom, že pokud to bude potřeba, tak omezí výkon své advokátní činnosti. Upozadí nějakým způsobem. Omezí. Omezí. Uh, on se taky ucházel o post šefa antipanopolního úřadu. To je jedna z pravomocí prezidenta jmenovat ho. Jak jste mu vysvětlila, že to bude zrovna a parketa, kde nebude moci působit. Že se o takové funkce prostě nebude moci hlásit. Můj muž, můj muž o tom ví a dokonce, když tehdy novináři vznesli, co by mohlo nastat, kdyby Danuše Nerudová kandidovala na prezidentku, tak můj muž už dopředu řekl, že v tom případě by on nikdy na tuto funkci nekandidoval a kdyby tehdy vyhrál to výběrové řízení, takže by z té funkce odstoupil. Jakou jenom větou byste voličům vzkázala, že vše tedy kolem vás v tomto směru je čisté a bude nadále? A tím, že jsem čtyři roky byla rektorkou univerzity s rozpočtem 2 miliardy korun, k žádnému střetu zájmu v této funkci nedošlo, takže nebude docházet ani v případě, že bych byla zvolena prezidentkou České republiky. I pro vás jsme samozřejmě připravili anketu. Prosím o stručnější odpovědi a děkuji předem. Která evropská politička je váš vzor? A pro mě je to finská premiérka. Jmenovala byste do vysoké státní funkce nebinární osobu? Já si myslím, že to je věc, kterou by prezident vůbec neměl zkoumat a měla by ho zajímat expertíza. Kdo byl podle vás nejlepší polistopadový minister financí? Pro mě to byl Miroslav Kalousek. Protože vás teď podporuje? Ne, protože dělal zodpovědnou rozpočtovou politiku jako jeden z mála. Studenti vysokých škol nedávno stávkovali za klima, když se podíváme třeba na reakci v Brně, tak děkan Brněnské fakulty sociálních studií jim mimo jiné vypnul Wi-Fi. Co byste dělala vy? Já bych v roli rektorky nebo děkanky rozhodně studentům Wi-Fi nevypínala. Studenti mají právo stávkovat, studenti mají právo na aktivismus, což ale neznamená, že souhlasím s některými hesly, které zaznívaly na tom přespání na té fakultě. Jste pro zavedení školného na vysokých školách? Nejsem. Pojďme k zahraničním záležitostem, protože hned po té, co dopadly rakety na Polsko, tak vy jste vyzývala na Twitteru k rozhodné reakci s tím, že jde o ruské rakety a Rusko je teroristický stát. Ono se to nepotvrdilo, že to byly ruské rakety. Neměla byste být zdrženlivější v těch komentářích? A já jsem v tom komentáři také řekla, že musíme zachovat klid. A to bylo součástí toho mého komentáře. A musím říct, že já si zatím komentářem stojím, protože... Že to byly ruské rakety? Ne, já si stojím za tím, že jsme měli reagovat. Konec konců nebyla jsem sama, kdo hovořil o tom, že to byly ruské rakety, hovořila o tom ministrině obrany a ve svém prvním vyjádření o tom hovořil i Petr Pavel. Ale je potřeba si říct, kdo je skutečný vynikem toho všeho, protože když vám někdo zapálí dům a přijdou hasiči a hasí a někomu proteče voda do domu, kdo je vynik? Ti hasiči nebo ten, který zapálil ten dům? No, já myslím, že ten, který zapálil ten dům. Pro e jste řekla, že mír nastane až s odchodem postupy. Posledního ruského vojáka z území Ukrajiny i z Krymu. Podmínky míru musí definovat prezident Zelenský. To je ta jediná osoba, která může říct, jaké jsou podmínky toho, aby válka skončila. Takže tohle už neplatí? Uh, já jsem hovořila o tom, že musí Evropa být důsledná, ale ten jediný, který skutečně může hovořit o tom, kdy válka může skončit, je prezident Zelenský. A vy si o tom myslíte co? Jak toho míru docílit? Protože vy jste zároveň pro Real Talk prohlásila, že byste pozvala Putina k jednání o míru do Prahy, pokud by o to Putin a Zelenský tedy požádali. Takže jak ta válka podle vašich představ má skončit? Já si myslím, že ani Evropská unie, ani mezinárodní společenství nemůže prezidentovi Zelenskému diktovat, za jakých podmínek má ta válka skončit. Jeho národ trpí, jeho lidé umírají, jeho národ se statečně brání. Takže on sám, on je ten jediný, kdo může definovat, jak ta válka skončí. Ta válka může skončit mnoha způsoby. Může skončit úplným stažením z Krymu, může skončit tím, že Rusko na Krymu zůstane. A ale to je všechno to, co musí říct, musí říct prezident Zelenský. A my máme reagovat tedy jak? Dále Evropa, Ukrajinu, Evropa do jaké má míry, jak dlouho ještě ve chvíli, kdy vlastně i krize dopadá na životy lidí tady. Já si myslím, že my musíme pokračovat. V podpoře Ukrajiny, mezinárodní společenství musí pokračovat v dodávkách zbraní, ale vláda musí zaměřit také pozornost na občany naší země musí zaměřit pozornost na 37 domácností, které v tuto chvíli nejsou schopni víc se svým rodinným rozpočtem. Na konci prosince milionů domácností konč, končí fixace a máme 1. prosince a vláda ještě stále nepředstavila sociální tarif, který by měl být zaměřen skutečně na těch 37 domácností, které to potřebují a myslím si, že je skutečně potřeba aby vláda dala jistotu těmto lidem, že tu zimu přežijí a že budou schopni zaplatit každoměsíční složenky za svoje účty. Slyšíme také apely, že se lidé mají uskromnit. Vaše rodina je takový prototyp střední třídy. Jak byste byli schopni se uskromnit? Čeho se lidi dnes můžou vzdát, abychom mohli dál podporovat Ukrajince v jejich boji za demokracii, svobodu a národní i územní suverenitu, protože bojují i za nás. Víte, mě tady ty víz například od guvernéra České národní banky, že lidé uh, mají šetřit, uh, tak mi připadají nepatřičné. Počkejte, protože... Počkejte, ale my se máme dobře, ne? Vaše uh, rodina protože, se taky má dobře a uh, je možné se nějak uskromnit. Ale mluvím já, teď o těch chudých. Ale já znovu opakuju, že u nás 37 domácností, uh, které nemohou šetřit, protože nic neušetří. A když se jim rozbije pračka, tak nemají ve svém rodinném rozpočtu peníze na to, aby tu pračku opravili. Uh, tato část obyvatel skutečně nemůže šetřit, nic neušetří. Máme tady skupiny lidí, kteří dnes šetří už tak, že vytápí domácnosti na 15 stupňů. To je taky skupina obyvatel, která už šetřit nemůže. Takže hovoříme-li o tom, že někdo má šetřit, tak musíme být skutečně velmi pozorní, kdo šetřit může a kdo šetřit nemůže. Ale 38 domácností v České republice šetřit nemůže. Vy jste teď zmiňovala Aleše Michla, vy jste už v průběhu kampaně řekla, že byste ho nejmenovala guvernérem České národní banky, že to ale není osobní. Tak pokud je to otázka jeho názoru, pokud je to otázka toho jeho ekonomického uvažování, řekněte mi na příkladech, co se vám na tom nelíbí, nějak srozumitelně. V dopadech na to, co nakonec díky politice České národní banky zůstává lidem v peněženkách, jak případně trpí jejich spořící účty a co byste vzkázala těm, kteří chtějí hypotéku? Česká národní banka tak trochu rezignovala na boj s inflací. Máme jednu z nejvyšších inflací v Evropské unii. Dokonce Mezinárodní měnový fond minulý týden napsal, že Česká národní banka by měla začít bojovat s inflací. A mně se nelíbí, že vzhledem k tomu, že úspory lidí po covidu byly jedny z nejvyšších ve historii České republiky, takže jim dneska ta inflace žere úspory. Myslím si, že Česká národní banka měla ještě trochu zvýšit úrokové sazby, tak, aby ta inflace začala klesat daleko rychleji aby lidé nepřicházeli o tak velké úspory. Vy jste se už během sobotkové vlády vyjadřovala k progresivnímu zdanění. Jak by mělo vypadat, kdyby měla mít ta hranice, je to progresivní zdanění lidí nad příjmem 100 000 měsíčně nebo míň? Já jsem se vyjadřovala k progresivnímu zdanění firm. Několiv, lidí a od té doby uplynula a velká, a če, nebo velký časový úsek. Přišel covid a dnes si myslím, že vzhledem ke stavu veřejných financí, tak první krok, který by měl být učiněn, je revize výdajů státního rozpočtu. Považuji za morální, aby se vláda nejdříve pokusila revidovat výdaje. Já jsem bohužel takovou snahu nezaznamenala. A teprve potom můžeme vést diskuzi že by se měly zvyšovat daně. Co byste vládě poradila? Já jsem to vládě radila a myslela jsem si, když vláda nastoupí do funkce, že skutečně dojde k revizi výdajů v roce 2023, že vláda provede audit agent, které vykonává stát, že vyřadí ty agendy, které jsou vykonávány dvakrát nebo třikrát, že odstraní ten rezortismus, který panuje. Nic takového se bohužel nestalo a v tomto ohledu musím říct, že jsem velmi zklamaná. Když se teď znovu podíváme mezi lidi, kteří nemají moc peněz, jsou ohroženi a bojí se, tak protože se blíží svátky, tak tam prostě ten výdaj potřebujete, potřebujete a chcete dětem koupit dárky. Co těm lidem, kteří na ně nebudou mít, nebo teď už to vědí, poradíte? Mají si pučit, zadlužit se, co dělat? Pro mladé rodiny s dětmi, pro rodiče samoživitele je to samozřejmě strašně, strašně uh, tíživá situace. Uh, já pevně věřím, že rodiče najdou nějaké řešení, aby dětem uh, mohli koupit dárky. Existuje celá řada neziskových organizací, na které se mohou obrátit. My s manželem uh, jednu takovou podporujeme, takže prosím, obraťte se na některé z neziskových organizací a nebojte se požádat o pomoc. Když už jsme u Vánoc, tak připomenu, že koalice spolu podpořila v té volbě prezidenta vás, Pavla Fischera a Petra Pavla Hovoří se ale i o tom, že by mohlo dojít k nějaké dohodě mezi vámi. Vy třeba osobně jednala jste už s někým, kdo by se případně vzdal své kandidatury ve váš prospěch? Já jsem s někým nejednala, myslím si, že to je velmi předčasné. Pořád máme víc jak měsíc do prvního kola a myslím si, že i minulé prezidentské volby ukázaly, že to rozložení sil může těsně před volbami vypadat úplně jinak než teď. A nečekala jste od koalice spolu víc? Větší podporu? Já si jejich podpory velmi vážím, ale já jsem nezávislá občanská kandidátka. Sezbírala jsem 82 tisíc podpisů a, a tak to je, tou i zůstanu. A, a děkuji za jejich podporu, ale skutečně jsem občanskou kandidátkou. Co když to letos nevyjde? Budete se připravovat na to, že budete kandidovat v té další volbě, nebo rovnou odstartujete nějakou politickou kariéru? Když jste jediná žena jako favorit ze tří, tak si vůbec nemůžete připouštět, že by to nevyšlo a musíte vynakládat 150 na to, aby, abych vyhrála. Takže v tuto chvíli já se touto variantou vůbec nezabývám a vynakládám veškeré své úsilí k tomu, abych vyhrála. Vy nemáte plán B. Uh, plán B určitě přijde, uh, když by na to přišlo potom, ale pokud tu kandidaturu myslíte vážně, uh, tak musíte vynakládat veškeré uh, úsilí na variantu A. A ještě obecně, jak říkal senátor uh, Láska, byla byste prima premiérka? Uh, já nevím, jestli to pan senátor říkal, ale prima premiérka znamená, že bych musela být členkou nějaké politické strany a to já nejsem. Kandidátka na prezidentku Danuše Rudová, host intervju ČT24. Moc děkuji, že jste přišla. Hezký večer. Díky za pozvání. Nashledanou.